Bylo, nebylo. Za sedmero horami a sedmero lesy, sedmero kopci a sedmero řekami žil jeden osamělý dobrodruh a všude to měl zatraceně daleko. V zemi na Vesgan začal řádit koronavirus a lidi se začali měnit v zombí. Umí docela rychle běhat na to, jaký lemry to byly před pandemií. Ještě, že se to nestalo poprvé v Keni, to bychom jim asi už neutekli. Ale vraťme se teď k Tomasovi, o kterém je tento příběh. Pěšky se mu nikam moc nechtělo a stále přemýšlel, jak ten život povede. Prý se strojí motocykl a do prčic pojede. A jestli chcete znát, jak to všechno s ním dopadlo, nezapomeňte dát odběr a zvoneček. Díky.